Tady probíhá fotografování družstev před začátkem mistrovství České republiky a tady je družstvo písku. Vlevo se Sádrou na levém kotníku je Sára Kovářová. A tady se chystají k focení naše krasavice. Toto je Lucinka Polomíková, co pořád dotáčí tu hlavu, aby ho nebylo vidět, jak je strašně z profilu zajímavá. Beautiful. To neumíš? Neumíš? Jo, a tady je asi přenosová kamera na TV.com. Každé utkání mělo probíhat na TV.com. Pavle, prosím tě, vyfoť nám to 12krát, my máme 12 hráček. Každopádně. Posuzujte tam. Nedáme tam vystavit nám. Úsměv Jak se usmívá poslední. No. Můžeme? Tak konec fotografování asi.